Začíná další epizoda Top 4 Running TV, ve které si vyšlápneme na novou edici Nike Lunar Epic. Přesněji Lunar Epic Low Flyknit 2. A dnes na to nebudu sama, ale to až za chvíli. Na rozdíl od úplně prvního modelu boty Lunar Epic je nová edice, jak již napovídá přívlastek Low, bez zabudované části ponožky. Materiál z vršku boty je však i nadále tvořen technologií Flyknit, která zaručí každému běžci dokonalou flexibilitu a pohodlí spolu s Flywear systémem, upevnění tkaniček a pohodlnému stažení chodidla. Nejvýraznějším a nejzajímavějším prvkem boty je zcela jistě její podrážka, tvořená střední a vnější částí. Dnes jsem si na všechny ty měsíční technologie boty Lunar Epic přizvala posilu. Tou je Nike trenérka a instruktorka Lenka Pšejdlová. Ahoj Leni. Ahoj. Mohla bys nám prosím tě přiblížit funkci celé podrážky? Určitě, moc ráda. Tak mezi podešvě tady té boty najdeme pěnu Lunarlon, která má takové měkčí jádro přímo pod chodidlem a je vlastně obalená takovou tvrdší pěnou. To té botě dodává skvělou flexibilitu, tlumení a hlavně odolnost zároveň. Když se podíváme tady po straně, tak vidíme laserem řezané drážky a ty usnadňují přechod z paty na špičku. To zní skvěle. A jaké jsou další hlavní přednosti této boty? Tak já bych určitě vypíchla svršek, který je tvořený technologií Flyknit, jak už si říkala na začátku. Jedná se o svršek z jednoho kusu materiálu, který vlastně bezešvě spojuje zóny s vysokou prodyšností, pružností i podporou. Ten materiál je velice příjemný a lehký a bezjazyková konstrukce skvěle sedí na chodidle. A pro koho je bota zejména určena? Tento model je určený pro všechny běžce a běžkyně s neutrálním došlapem, kteří mají rádi progresivní design a inovace. Hele Ivčo, a já myslela, že půjdeme ještě běhat? No jasně, běžíme. A vy běhejte taky. A odebírejte náš kanál.